Číselný obor 0 až 100, strana 13, cvičení 3. Přečteme si zadání. Petr má 100 korun a jde se známými do restaurace. U každého jídla nebo nápoje vypočítejte, kolik korun by mu měla servírka vrátit. Aha, tak jak to budu dělat? Budu to doplňovat do tabulky. Tady mám názví jídel, které si objednal, zde vypíši cenu a tady budu počítat, kolik mu na tu jeho 100 korunů, na to nesmím zapomenout, servírka vrátila. Takže řízek s bramborami. Řízek vařené brambory 70 korun. Napíšu to tady i s jednotkami měny. Tak a má vrátit pouze výpočet. Takže Petr dává 100 korun. Servírka si 70 korun bere. 100 minus 70, paní servírka mu musí vrátit 30 korun. Dobrý. Květáková polévka a risotto. Aha, takže tady budeme mít dvě jídla. Květáková polévka, ta je za 20 korun. Korun plus Rizoto, to je za 50 korun. Tak. Takže Petr dává 100 korun. Servírka si odečte, ale ne za jedno jídlo, za dvě jídla. Tak já jedám dám do, do závorky. Za květákovou polévku za 20 korun plus e, Rizoto za 50 korun. Tak, 100 minus v závorce je 70, rovná se 100 minus 70, rovná se 30. Tak, tentokrát paní servírka také vrací na tu 100 korunu zpátky 30 korun. Tohle už je složitější, především tou závorkou. Tam máme všechno jídlo, které si Petr objednává. Poslední řádek. Hranolky, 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 hranolky 30 korun. 30 korun. A 3 decilitrový džus 20 korun. Tak. Petr dává 100 korun. Servírka odečítá za jídlo. To dám do závorky. 30 korun za hranolky plus 20 korun za džus. A teď počítám. 100 minus jídlo, 100 minus závorka, závorka je 50. 100 minus 50 rovná se 50. Tak tentokrát paní servírka Petrovi vrací 50 korun. I tady si můžete sami vymýšlet, kolik máte peněz a co si objednáváte, a můžete vypočítávat, kolik vám nějaká servírka může, nebo ne, může, musí vrátit, abyste si to natrénovali, až opravdu půjdete se známými do restaurace a dokázali jste si zkontrolovat, jestli vám obsluhující správně vrátil. Tak se do toho můžete dát.